Otázka. Because there's a small difference. Protože malý rozdíl. But only small. Ale velmi malý. So many small differences make a big difference. A mnoho malých rozdílů udělá velký rozdíl. So there's some kind of trust. Existuje nějaký druh důvěry. But in the end, it's a personal decision. A nakonec je to osobní rozhodnutí každého. So we can say the same for everything. A my tohle můžeme říct o všem. If we persist, pokud pokračujeme, maybe there is some benefit. Vydržíme, tak možná bude něco z toho budeme mít. If we stop, pokud přestaneme, there's certainly no benefit. Tak rozhodně nic nezískáme. Absolutely, 100%. 100% žádný. So, shall I stop? Takže můžeme přemýšlet, jestli máme pokračovat. So it's personal decision. Je to každé osobní rozhodnutí. Môžem by som sa vrátil k tomu príkladu. I would like to go back to the picture. A možno niektorí viete, a niektorí možno nie, že vlastne na základe tých membrán vznikol život na Zemi. Maybe some of you know, maybe some of you don't know that based on these membranes, life on Earth started to appear. A ako tie prvopočiatočné jednobunkové živočí. Lebo vlastne to je, tá bunka má okolo seba tú membránu. The first cells, the first single cells were in the membrane. A postupne získavali rôzne schopnosti tú membránu ovládať a skladať sa dokopy. The cells gradually developed ability to shape and change, transform the membranes, make them more complicated, or to reproduce. Spájať sa. And connect. A v bunke, ktorá má v sebe tzv. Mitochondriu, mitochondria je organela, čiže nejaký orgán. A cell contains mitochondria, which is a little organ. A to bola predtým samostatná bunka. But this mitochondria used to be a single cell. A bola zožratá inou. And was eaten by pre tú druhu vyrába tú energiu. It was eaten by another cell and started to work as a generator of energy, started to produce energy for the eater. It's very fascinating. To bola bezkyslíková výroba energie. This was without oxygen. Oxygenless production of energy. Pretože na začiatku nebol kyslík na Zemi. Because there was no oxygen. A potom, jak kyslík sa dostal do atmosféry, tak vznikli tie, ktoré vyrábali energiu z kyslíka, tak ako teraz. As oxygen became part of the atmosphere, tie bezkyslíkové boli pohltené niečím modernejším. There were new cells that already used that oxygen. Ah, I like this. To se mi líbí. Another picture from Boris's teaching. Obrázek na základě toho, biology's teaching. Studying medicine. Biológii. Boli pohltené s ako silnejšou, hej? Tým pádom, no, modernejšou bol kyslík. A lepšie, viac energie vyrábali tie kyslíkové. Kyslíkový dlh, tak to zožrala jedna druhu, aby produkovala energiu? Či ako? Nerozumel som tomu. Tam prebieha výroba energie na tej... Aha, to je... Posvátný buddhista. Ne, posvátné buddhistické dojo. Aha. Obyčejný život. This is what happens in many Buddhist groups. Tohle se děje v mnoha buddhistických skupinách. Everything is sacred.
Všechno je tam posvátné. So we must hold incense like this. Musíme takhle držet tyčinku. Wear a robe like this. Takhle mít kesa. Bow like this. Takhle se klanět. Creep around. Takhle potichu. In the sacred area. V té posvátné oblasti. Then we can go out. Pak jdeme ven. And become wee. Tak jdeme ven a rozveselíme se. Then we can go back in. Pak se vrátíme a zase se začneme takhle chovat. But even in the 2nd century, Nagarjuna said very strongly, this place and this place are the same. Ale už v 2. století Nagarjuna velmi silně zdůraznil, že tohle místo a tohle místo jsou stejné. So we have to have semi-permeable membrane. Takže potřebujeme polopropustnou membránu. And we have to realize that sacred is ordinary. A musíme si uvědomit, že posvátné je obyčejné. Ordinary is sacred. Obyčejné je posvátné. So this is sacred. Tohle je posvátné. And it's ordinary. A taky obyčejné. This is sacred. Tohle je posvátné And it's ordinary. a obyčejné. Inside the dojo or the robe is sacred. Vnitřek toho doja nebo ta kesa je posvátná, But it's ordinary. ale je to současně obyčejné. This is the reason, personally, I don't like when we make things too sacred. I feel I don't like it. Tohle je osobní důvod, proč nemám rád, když děláme z věcí něco posvátného. If you do like this, it's okay. I don't mind. Pokud tohle děláte, tak mi to nevadí. But some people do too sacred. I feel. Ale někteří lidi jsou příliš posvátní, mám pocit. This is nice, but it's ordinary. Je to hezký, ale je to obyčejné. So it's very important because without being like original self, Je to velmi důležitý, protože bez toho, že budeme původním já, life will not develop. život se nerozvine. Buddhism stays inside. Buddhismus zůstane zavřený uvnitř. It doesn't change its form. Nezmění formu. So I suppose I feel Hanya Shingo is too sacred. Takže For me, personal. Osobně mám pocit, že Hanya Shingo už je moc posvátný. Maybe that's my problem in my head. Možná to je můj problém v hlavě. Ja by som chcel fakt nejak tak súkromne povedať sám za seba, že s týmto som ja mal obrovský problém v minulosti a som sa vlastne mnohokrát po pobyte v kláštore alebo čo nevedel vrátiť niekoľko týždňov do normálneho života. Fungovať I'd like to say something, my personal experience, that in the past I had a huge problem with that difference. After spending some time in a temple, I was not able to come back to my ordinary life and function normally. Yeah. A myslím si, že aj sa to podpísalo na mojom vzťahu určite. I think partnerskom. it also affected my relationship with my partner. A aj keď teda netrvá to dlhšie, ale som to pochopil troška od toho Majka. I think it has taken a while, but I think I understood this from Mike. Za čo ďakujem určite. So I thank you for that. Thank you. Děkuji. In the Japanese tea ceremony, they treat cup and teapot and spoon as sacred. V japonském čajovém obřadu zacházejí s čajem, s konvičkou a s tím hrníčkem jako s něčím posvátným. It's ordinary. Ale je to obyčejné. Ordinary Japanese cup. Obyčejný japonský šálek.
but they treat it very carefully. Ale oni s tím zacházejí strašně opatrně. And Japanese tea master, who is a friend of Lisa, Ten japonský čajový mistr, který je přítelem Lisy, said a very nice phrase. Řekl velmi hezkou frázi. In Japanese, jibun o daiji ni shite, mono o daiji ni shite, jibun o daiji ni suru. Which means treating things carefully or preciously is treating yourself preciously. Když zacházíme drahocenně s věcma, tak je to totéž jako zacházet drahocenně se sebou. So not treating the incense specially, only, takže nejen zacházet nějak zvláštně s zvonou tyčinkou, but treating your toothbrush specially. ale taky zacházet s vaším kartáčkem na zuby se stejnou vážností. In Zen, we do a lot of bowing. V Zenu děláme spoustu poklon. Unfortunately, this is also religious for Europe. Bohužel tohle je taky v Evropě něco náboženského. So it became some kind of religious symbol. Takže se to stalo takovým nějakým náboženským, zbožným symbolem. But in Japan and in India, it doesn't have a religious meaning. Ale v Japonsku a v Indii to nemá žádný náboženský význam. Originally, this posture is called Anjali. Původně tato pozice se jmenuje Anjali. And it represents balance of opposites. Představuje to rovnováhu protikladů. So it's nice to think when we bow. Bowing is just Japanese hello. That's all. People, hello. They don't say hello. Bylo by dobrý, kdybychom si uvědomili, že když se klaníme, je to stejné, jako když si zdravíme dobrý den. So hello, I'm in balance. Dobrý den, jsem v rovnováze. Hello, you're in balance. Dobrý den, vy jste v rovnováze. Can I say something? Yeah. Můžu něco říct? I'll say it in English first. I had some I don't know, some long period when I often read Kodo Sawaki, and he often says this: treat things preciously. Yes. And I kept comparing that ideal or that principle with my own horrible how I treated things in my house and at work, careless. Yeah. And I was for a long time I was frustrated because I thought I am a complete failure as a Buddhist. I cannot pretend that I'm a good Buddhist if I cannot do things properly. And then after some time I gave up and just said, I don't care. And then I noticed, probably because of practicing zazen, I started to do things carefully, not because I read about it, but somehow it is more natural now. Protože jsem měl takový období dlouho, kdy jsem četl od Sawakiho, jak bychom měli opravdu se vším zacházet pořádně a dělat všechno pořádně a že to je smysl buddhismu a já jsem viděl, jak jsem nepořádně všechno dělám úplně obráceně, tak jsem si dlouho říkal, že jako buddhista jsem úplně ztracený, že to je úplně trapný a trápilo mě to a pak jsem jednoho dne si řekl, kašlu na to. A pak jsem se začal postupně krůček po krůčku přistěhovat, že asi díky zazenu začínám věci dělat víc pořádně a pečlivě, ale ne protože jsem si to přečetl v knížce. But you don't have to treat your home like a dojo. Nemusíte zacházet s vaším domovem, jako kdyby to bylo dojo. And you don't need to treat the dojo as your home. A taky nemusíte zacházet s dojem, jako by to byl váš dům. But not so different. Ale nemělo by to být tak velký rozdíl. Both are important. Oboje je důležité.
Both are ordinary, obojí je obyčejný, both are sacred. obojí je posvátný. Many poets talk of the sacred nature of reality. A mnoho básníků mluví o posvátné povaze skutečnosti. If we go into the mountains, we can see something sacred. Když jdeme do hor, tak vidíme něco posvátného. So we say, wonderful. Tak říkáme, úžasné. Could you please comment on that very, very radical statement by Kodo Sawaki, zazen is useless. Could you explain that to us? Yes. What he means? Yes. What he means? Yes. He means zazen is useless. Mohl by se nám říct, co tím myslí Kodo Sawaki, proč má takový radikální prohlášení, že zazen je k ničemu. Mike říká, že zazen je k ničemu. Well, in Japan, over the centuries, ale v Japonsku po mnoha století, from 6th century, when Buddhism started to come from China, od 6. století, kdy buddhismus přišel z Číny, people slowly started to think that Buddhism can give you some special state. Začali si lidi postupně myslet, že buddhismus nám může dát nějaký zvláštní stav. Which is in Sanskrit nirvana. Což je v sanskritu nirvana. Or in Japanese satori. Nebo japonský satori. In English enlightenment. Nebo v angličtině, nebo v češtině osvícení. And this belief is very, very strong. A tohle víra je velmi silná. So people thought that if they practice zazen, they can get some special state. Takže lidi si myslí, že když cvičí zazen, získají nějaký zvláštní stav. I don't mean just feel more balanced. They wanted some special state. Nemyslím tím jenom, že chtějí více rovnováhy, prostě chtějí nějaký zvláštní stav. So in that situation, Kodo Sawaki wanted to say, you can't get anything. Takže v téhle situaci Kodo Sawaki chtěl říct, nemůžete získat nic. And many people still feel that if you're very religious, you can get some special state. A pořád si stejně spousta lidí myslí, že pokud jste velmi zbožní, nábožní, tak můžete získat nějaký zvláštní stav. And at the same time, Dogen says, zazen is dropping off. A současně Dogen říká, zazen znamená pustit. And dropping off means taking off your clothes. A to znamená sundat si oblečení. Or getting rid of things. Nebo zbavit se věcí. So when Kodo Sawaki said you can't get anything, že když Kodo Sawaki říkal, nemůžete nic získat, he's also supporting different way of thinking about zazen. Tak taky tím chce podpořit jiný způsob chápání zazenu. Not getting knowledge. Ne získávání vědomostí. Not getting wisdom. Ne získávání not moudrosti. Getting balance. Ne moudrosti, ne rovnováhy. Uncovering. Ale odkrývání. Uncovering your own balance. Odkrývání, odhalení vaší vlastní rovnováhy. So he said you can't get anything. Takže proto říká, nemůžete because people had very strong belief in Japan. Protože Japonci mají velmi silnou víru. Možná pro nás Evropany je těžký jako v tom nic nehledat, proto v tom pořád něco hledáme. Maybe for us Europeans it's difficult not to look for something in it. That's yes. why we always look for something. Yes. Ano. Yes. And there is something. A je tam něco. But we can't get it if we look for it. Ale nemůžeme to získat, když to hledáme. Because it's when we stop looking that it's there. Že když se přestaneme hledat, tak je to tam. It's when we stop trying that it's here. Když přestaneme snažit, je to tady. If we want to be here, we have to stop trying to be somewhere else.
Pokud chceme být tady, tak se musíme přestat snažit být někde jinde. So to stop is important. Takže přestat je důležité. Ale je to těžké, protože pořád jako žijeme tak, že něco hledáme a za ničím jdeme, že jo? It's difficult because we always live by looking for something or running somewhere. Yes, it's true. A very, very strong habit in Western society. So almost impossible for us to break the habit. Je to pravda, protože tohle je strašně silný zvyk v naší západní společnosti, takže je skoro nemožný tenhle zlozvyk nebo ten zvyk přerušit. So a little child sits on the floor. Dítě sedí na zemi. Just sitting. Prostě sedí. But we can't do it Ale my to nemůžeme dělat. because we are not little child. Protože nejsme malé děti. But Jesus said, unless you become like a little child, you cannot enter the kingdom of heaven. A Ježíš řekl, dokud se nestanete jako malé děti, nemůžete vstoupit do království nebeského. But we are not little children. A my jsme malé děti. So how to be a little child is very difficult. Být malým dítětem je velmi obtížné. Anyway, sorry. Something good on my mind when you've been speaking about sacred place, sacred things, that we, I think, also do the same with the time. That we sacrifice some time and we say, oh, this time is very important and the other time is not important. Yes, yes. And I think it's important to mention that we do it not only with the places, things, Yes. relationships, Yes. but with time, Yes. which is the basic matter of our possibility to being present. Yeah. So we say, oh, we are stepping into dojo, we are now present, Yes. and when we go outside of the dojo, we treat the time differently, Yes. which is strange. Yes. But it's a very difficult problem for us, or very difficult situation for us, because we have a lot of pressure in our lives from to live in society. We are living in society. So any... Romero říká, že nejen, že máme zvyk některé věci zacházet s nimi, jako kdyby měly větší vážnost, větší důležitost nebo posvátnost, je, že takhle jednáme i s časem, že některá chvíle je pro nás jakoby posvátná, na to se soustředíme a pak, když vyjdeme z dojo, tak si říkáme, tady teďka chvíli není důležitý, co dělám a že vlastně ten čas nevnímáme jako drahocenný každou chvíli. A Mike říká, že tohle je pravda, že je velmi těžký tyhle zvyky nějak přerušit nebo změnit. But should be there any mental effort or trying to be here? I think that's counterproductive too, right? Měli bychom dělat nějaký mentální úsilí být tady, nebo je to kontraproduktivní? We're always here, even when we're not here. My jsme tady vždycky, když tady nejsme. Ja si myslím, že by sme sa nemuseli tak báť byť v menšine oproti väčšinovej spoločnosti. Maybe we shouldn't be so afraid to be a minority in a majority society. Ktorá sa niekde ženie ako... Yes. The majority which runs after something all the time. Yes. Že stačí mať takú vnútornú spokojnosť, že nám nič neujde. It could be enough just to have that internal satisfaction that we can't miss anything special. Yes. So, Kodo Sawaki was a rebel. Kodo Sawaki byl rebel. And my teacher was a rebel. Můj učitel byl rebel. I'm not a rebel, but I'm separate from the society. A já nejsem sice rebel, ale jsem oddělený od společnosti. Ale někdy ten tlak té společnosti je tak velký, že jako těžko se do toho nezačleníš. Sometimes the pressure of the society is so big that it's difficult not to
become part of it. Yeah. A samozřejmě, že je to na tvým rozhodnutí. But of course it's about our decision. But we can be part of it and be separate from it. A můžeme být současně součástí a současně být oddělení. Yes. Yeah, anyway. We finished? So this is last talk. Thank you very much for listening to me. A tohle bylo poslední talk. Děkuju mnohokrát, že jste mě poslouchali And for joining in. a že jste se účastnili. Thank you very much for explaining important things to us. Děkujeme za vysvětlení důležitých věcí. Actually, I'm explaining them to myself. A vlastně já to vysvětluji sám sobě. Just you happen to be here.